Před launchem všechno je ready, i pan doktor Mozilla je ready. Pane doktore, jsi ready? Jasný. Nápad na Entropic vlastně poprvé se objevil v roce 2019 v říjnu, konci, kdy mi zavolal Martin, který ho znám dekádu, bych skoro řekl, z pokru a ozval se mi s tím, že má nápad. Já říkám, OK, pojďme se prostě potkat a uvidíme, co z toho vyplyne. A myslím si, že je to obrovský úspěch. Já se pohybuju vlastně celý svůj život v takových projektech, které se zabývají věcmi, jako je datová analýza nebo nějaké obchodování na různých třeba burzách a podobné věci. A jako e-sport je určitě věc, která, já vždycky říkám, že to je takový nejvíc reálný projekt, kterým se nějak zabývám, ale je to čistě, ta první motivace byla čistě kvůli tomu potenciálu, protože to odvětví je prostě ta next big thing, takže rád je vždycky dobrý být u takových věcí. Ale druhá věc je, že to přirozený bylo, že jsem měl ty informace, že jsem prostě viděl, jak to dělají ty jiný týmy, bavil jsem se s těma CEOs a majitelama těch jiných organizací po světě, viděl jsem, jak vypadá nějak československá scéna a byl jsem hodně confident, že pokud to budeme dělat jenom trochu dobře, takže ta šance uspět je obrovská. To jsem potkal takhle Martina Kabrhela a řekl jsem si, že to by bylo super s ním nějak spolupracovat. Tak mě dal na 6měsíční trial za 0 a potom teda jako uznal, že něco umím a vzal mě vlastně pod sebe, což tak to změnilo můj život, že jo, od základu, takže super. No a potom jsme se bavili, že vlastně je tady nějaký, řekněme, e-sportový trh a že by bylo super být jednička, ne? No, tak jsem mu řekl, že jako jo, hele, to za rok dáme, to není problém. No, a tady jsme. Ne? Když jsme se rozhodli, že uděláme e-sportovou organizaci, tak bylo důležité mít název, protože je dobré mít název pro projekt, který teďka chcete dělat. Možnost Entropic vznikla vlastně ze strany Sehnyho, což byl kapitán Dota týmu, který jsme zastupovali. Dota 2 sekce, což málo kdo ví, že vlastně ještě v listopadu, což je vlastně dva měsíce před oficiálním launchem, tak dokonce si myslím, že i to bylo podepsané, že jsme měli mít naši Dota 2 sekci. Já jsem mírně tady tohle očekával osobně, ale tohle byla největší, řekněme, naučná facka pro Martina, který byl hrozně pozitivní o tom, že ten materiál, že hráči budou skvělí, to se s nima dá dohodnout. No. Proč Entropic? Sehny přišel s názvem Entropy, protože jejich styl hry byl chaotický a pak jsme to jenom dohladili, ať je to více zvučné a takové hezčí a jsem rád, že vlastně nakonec v tom hlasování vyhrál název Entropic a ne třeba Five Fast Guys, které tam bylo. Moje jméno je Oldřich Mahdal, aktuálně reprezentuji tým Entropic ve hře Hearthstone. V té hře mě teda můžete znát pod nickem Filey. Tak Masters Tour v Arlingtonu byl vlastně první můj velký turnaj za tým Entropic. Konal se vlastně jako ve chvíli, kdy já jsem za ten tým působil v rámci jednotek dní teprve, takže z mojí strany byly docela velký očekávání o tom, jak to zvládneme a myslím si, že jak po vlastně hráčské stránce nebo po té výsledkové stránce, tak po nějaký celkový stránce, jak se nám to povedlo, tak ten turnaj byl jeden úspěch vedle druhýho, i když teda nakonec jsem nepostoupil do top 8, tak myslím si, že to celkové umístění, vlastně, kde jsem se skóre 6-3 patřil mezi třeba nejlepších 15% hráčů, bylo skvělý. Co se nám tam taky povedlo, tak samozřejmě vzniknul hezký dokument o tom, za to teda děkuju svojí crew, která tam byla se mnou a která taky reprezentovala tým Entropic. Jako Arlington za mě skvělý zážitek a doufám, že takových bude víc, protože například stadion, který byl v Arlingtonu, ve kterém jsme si měli možnost zahrát, je něco naprosto neuvěřitelného. Přirovnal bych ho třeba k tady pražský O2 aréně, prostě obrovská taková specialitka, vlastně vybudovaná jenom kvůli e-sportu a bylo hrozně super si na takovém místě zahrát velký turnaj a doufám, že takovýhle bude víc. China has identified the cause of the mysterious pneumonia outbreak in Wuhan city and its 19 states have seen new cases of infections. A korona je strašná škoda. My jsme se strašně těšili na MČR, na prostě atmosféru, že poznáme fanoušky osobně, že tam pojedeme s hráčema a bude to velký a nic z toho se nestalo. A hrozně nás to mrzí, ale
itis what itis a nic s tím neuděláme. A doufáme, že 2021 už korona nebude a už to MČR jako bude, už ty fanoušky poznáme. Máme v plánu víc věcí s těma fanouškama, není to jenom MČR, prostě chceme toho strašně moc a chtěli bychom to co nejdřív. Entropic PUBG Team, nachádzame sa vo Fínsku na Landreku. Lanka ve Finsku, je pravda, že to bylo ještě období, kdy já jsem byl alokovaný na to jezdit na lanky, takže PUBG se chce dostat toho nejlepšího manažera, jakýho v životě mohla dostat. Jo. Já jsem to označil jako takový finský MČR, vypadalo to hodně podobně a překvapilo mě to, jak velký to tam bylo. Dobrá zkušenost a potom najednou se někdo v Číně rozhodl, že prostě teď budeme všichni celosvětově nemocní a vlastně, když jsme se vrátili z toho Finska, tak tam začal vlastně přicházet první ty náznaky a pak přišla první vlna. No. Korona nám vlastně určitě biznis svým způsobem znepříjemnila a zpříjemnila zároveň. Přestali se dělat zahraniční lanky, tím pádem se nemohli nikam nikoho vysílat. Jasně, MČR nebo něco takového se udělá, bootcamp jsme schopni si zorganizovat, ale třeba ten content byl tímhletím nějakým způsobem a stále je ohrožený. Na druhou stranu korona pro e-sport je svým způsobem požehnáním, protože se díky ní dostává velmi do popředí zájmu a právě i do mainstreamu. Já nevím, FIFA byla vysílaná třeba na ČT1 a určitě to je nějaký první krok a postupně tyhle kanály zjistili, že e-sportem je do budoucna prostě potřeba počítat. Ahoj všichni, já jsem Czechcloud a jsem streamer. Můžete mě znát ještě taky jako bývalýho mistra světa z Hearthstone Global Games, kde jsme vyhráli s českou Repre před několika lety. Petr Žalud je že jo, určitě respektovaná osoba tady československého e-gamingu a e-sportu. Se spolupráce s ním prostě musím říct, Petr samozřejmě je velký streamer, jeden z největších streamerů tady široko daleko. S Petrem jsme mimořádně spokojení. Proč zrovna Entropic? No to je hrozně jednoduchý, protože to nikdo jiný není. Spolupracoval jsem se spoustou týmů v Čechách na různých úrovních s různými organizacemi. S Entropicem se mi pracuje skvěle. Celý vedení tak má nějaký business background, chlapi a dámy přesně vědí, čeho chtějí jako dosáhnout v tomhletom týmu a jaký je cíl do budoucna, takže za mě skvělý. A vlastně chvilku po něm jsme potom i za spolupráci Petra anouncovali vlastně Vladimíra Šmicera, což je prostě persona tady obrovská, sportovní. Láďa, i lidsky si extrémně sedíme, opravdu jako občas zajdeme na večeři a popovídáme a je to kluk, kterýmu přeju všechno dobrý. A co se týče e-sportu, je to totální nadšenec, prostě ten kluk stejně jako i se svým synem, prostě jsou to nadšenci do počítačových her, takže to je úplně výborná věc. Tak dneska jsme se tady sešli, protože dochází k tomu, že mladý bude jako poprvé streamovat. Veď, koupili jsme nějaký monitor, dokonce i prostě kameru. A tak jsem to chtěl mít zdokumentovaný, protože třeba jednou, já nevím, bude jste nějaký velký hráč, třeba FIFA nebo streamer. Jak jsem se dostal k Entropicu, ten příběh je docela dlouhý, ale samozřejmě je to asi začal tím, že samozřejmě hraju videohry, jsem tím známý. A jakmile se to dozvěděl asi Entropic, tak jsem prostě dostal hlas od Entropicu nabídku, abych se připojil do týmu. A na to já jsem slyšel, protože, jak jsem říkal, já prostě mám rád ten svět her a ta nabídka Entropicu byla taková, že mi řekli, že mě chtějí nejenom mít v týmu, ale že chtějí být nejlepší na světě v těch hrách. A to jako, já když jsem hrál jako profesionální hráč, tak taky jsem chtěl být nejlepší na světě. A ta nabídka mě lákala, že se připojím k týmu, který opravdu má tyhle ty ambice a co takhle pozoruju, tak myslím, že za ten rok té spolupráce nebo rok té práce, co Entropic má za sebou, tak se k té špičce blíží, takže já jsem nadšený. Takže vlastně s Valorantem Bravo jsem začal spolupracovat hned od začátku, což vlastně když byl ještě Valorant v betě. Spolupracovali jsme spolu jako pod jménem Ferrari Peak, kdy vlastně jsme vyhrávali v Česku úplně všechno a nějak jsme si řekli, že OK, tak možná jako je na čase zkusit obepisovat organizace.
a mě jako první vlastně napadl Entropic, protože už jsem s nima dřív byl v jednání kvůli Apexu, takže jsem věděl, že to je prostě kvalitní zázemí a prostě určitě top 1 prostě možnost jít do Entropicu. Vlastně Valorant Bravo a International nedopadly vlastně kvůli tomu, že po nějakém čase jsme zjistili, že vlastně spolupráce není nám vyhovující jak pro ně, tak vlastně pro nás. Zjistili jsme, že hledáme vlastně daleko víc pracovitý hráče a nenaplnili vlastně tu stejnou vizi, vlastně, co my tady všichni máme, společnou jako prostě celkově Entropic. Where is everyone hiding? Co Counter-Strike? Chystáte? Jeden z našich diváků se ptá, jestli právě Entropic, který zavítá i do vod Counter-Strikeu. Zavítá. Nebudeš to rozširovat? Kdy? Máme na stránkách napsaný Dota Coming Soon, jestli jste viděli naše stránky. Jo, že jo, máme tam ty 3 sekce, máme tam 4. sekci Dota, to je napsáno Coming Soon, tak já bych tam teď jsem někdy, ale já mám málo času, ale kdybych měl dost času, tak bych řekl svýmu realizačnímu týmu, nebo někde bych doporučil, že bychom tam mohli dát CSGO Coming Sooner. Je to rozhodlý triple kill a zůstává poslední Questone. Counter-Strike vznikal strašne dlho a začínali sme, nebolo tam veľmi veľa možností, v podstate bolo tam niekoľko aj medzinárodných možností. Nakoniec sme zvolili cestu nejakým tým, povedal by som vlastnejším spôsobom, akoby menej peňazí za to dať a s tým, že niečo z toho vybudujeme vďaka našim skúsenostiam. Takže sme vsadili na to, že mám dobrý vzťah s Lekrom, o ktorom som vedel, že nie je práve najšťastnější v Německu, v No Limit, kde právě hrál. S Entropicem jsem se dal do kontaktu, když jsem byl ještě v Německu, když jsem hrál za německý No Limit Gaming a v tu chvíli mě oslovili Entropic s nápadem, že bychom tady mohli postavit československý line-up na CSko a to mě docela zajímalo, protože jsem se chtěl vždycky vrátit zpět na československou scénu, chtěl jsem se vrátit do kvalitní české organizace, která nám bude dávat veškerou podporu a myslím, že to bylo všechno worth. S Entropicem jsme podepsali někdy v létě 2020 a od té doby jsme hráli Saska E-League a dokázali jsme se z 0 bodů kvalifikovat na Matcher 2020, takže určitě to byl skvělý rok pro nás a i skvělý rok pro Entropic. Dámy a pánové, novým ambasadorem týmu Entropic se stává Muradov. Já jsem Mahmud Muradov, česko-uzběcký zápasník UFC MMA fighter. Jak Mach, tak Checkloud, tak Šmíca jsou lidi, s kterými jsme si vlastně na první dobrou sedli. Oni mají rádi hry, baví je to na nich vidět a to jsou přesně ty lidi, kteří nám pomůžou propagovat e-sport. S Machem, který teďka někdy v okamžiku, kdy teďka natáčíme, tak bude mít svůj další zápas v UFC, tak tomu přejeme všechno dobrý a je to prostě taky sympatiák, je to obrovský bojovník a dříč v tom, co dělá a samozřejmě jako hry ho bavěj a je to skvělý. Co kdybych ti řekl, že tohle je poslední obyčejný den v tvém životě? Přichází síla, která všechno změní. Až se zítra probudíš, všechno bude jinak. Puma, celkovo overall, mali sme veľký launch Pumy vo forme streamu, kde som ja ako brutal streamer bol oslovený na úlohu, alebo na hlavnú úlohu, mal som to celé odmoderovať, nejako predstaviť. A fakt za mňa zase ďalšia obrovská skúsenosť, streamujem už vyše 3 rokov a nič takéto veľké som nelančoval, takže to byl fakt obrovský hype. Puma Reveal na Twitchi byl takový hrozně jako velký pokus, takový jako skok do neznáma, kdy já jsem se inspiroval vlastně, úplně upřímně jsem se inspiroval Fortnitem, kdy končila jedna sezóna, tam vlastně na konci sezóny Fortniteu byla velká jako vlastně černá díra ve vesmíru a nic tam nebylo, že? Ale spousta lidí koukalo na černou díru a čekalo, co se stane. A my jsme tu Pumu vlastně koncipovali podobně a na konci v podstatě 400 lidí v průměru koukalo 10 hodin na stream, kde byl prázdný vesmír a to je vlastně strašně super, to mě na tom hrozně bavilo. A myslím si, že ještě je hrozně dobrý, že se ty lidi naučili, že musí čekat cokoliv, že kdykoliv se v Entropicu může něco stát a oni by měli dávat pozor. Myslím si, že na Matcher jsme nemohli být líp připravení, ale když jsme tady byli týden na bootcampu a pak vlastně během těch 3 dnů jsme měli maximální komfort, nemohli jsme chtít nic víc. Měli jsme rozcvičky, nějakou mentální přípravu,
všude jsme byli spolu, takže myslím si, že za mě topka. Bylo to hodně opous a nakonec se mi podařilo dostat do finále, který byl taky hrozně těsný, stejně jako semifinále a nakonec se mi podařilo vyhrát. Podle mě jsme předvedli dobrý výkon a dobrou bitvu na večera. Myslím, že fanoušci museli být rádi za to, co jsme tam předvedli. První tam je, bude i druhý, double to drží a double zabíjí, double kill, musí hrát. Bez toho tak Entropy bude mít strašně Ale těžké. co se tady děje? Ale chyby! Je to tak a zůstává 1-1, to nejhorší, co zůstat mohlo. Jsem se musel stáhnout, ale je to Hyde, který zabíjí Veryho, dámy a pánové, Entropic. Double, protože double už to tam pálí. Z boku kreslí netušil. Enigma tým Entropic ovládá celé mistrovství České republiky. Poslední kolo, protože dámy a pánové, Entropic si pohlídali svoji mapu, kdo se stává mistry České republiky. Entropic. Parádní práce, hráči Entropic si to zasloužili. PUBG je v tomhle krásná specifická věc, ve které čím víc máte map, tím se ukazuje, jak konzistentní jste tým. A to byl přesně náš úkol na MČR. My jsme šli do každé mapy s tím, že chceme udělat 8 až 12 bodů. Šli jsme tam se svým vlastním cílem a to se nám povedlo a proto jsme uhráli mistra republiky. Všichni 3 hráči byli mezi top 8 a Enigma se nakonec stal mistrem České republiky. Na trůnu vystřídal Fileyho, takže máme mistrovský titul v Entropiku skoro 2 roky po sobě. Myslím si, že na MČR sa to ukázalo, že vlastne už prvý zápas proti Sinner sme ukázali, že sme tu v inej forme, ako sme sa v československých turnajoch ukazovali doteraz. Ale bohužiaľ mali ten čas pred nami 8-mesačný náskok, takže ako myslím si, že tento rozdiel tam bol viditeľný a dosť citeľný. No jestli Entropic má budoucnost, no tak definitivně, jak jsem říkal, já si myslím, že to je v Čechách jako jediná organizace, která má nějakou šanci na otisk na té zahraniční scéně. A pokud se nám podaří jako přetransformovat Entropic z takového toho českého týmu do toho evropského celku, tak si myslím, že budeme velmi vidět. A na to se hrozně těším. Máme nějaký 3letý období, kdy ten první rok naším cílem bylo dominovat Českou republiku. To si to doufnu tvrdit, že vlastně po MČR a po konci minulého roku jsme nějakým způsobem splnili prakticky na jedničku a dokázali jsme, že to nebyly jenom planý slova, protože na začátku se nám někdo mohl smát, říkali, vy budete taková ta další organizace, která tady bude půl roku a takových bohatých lidí, co si chtějí tady udělat e-sportový tým, to už jsme zažili. Určitě to těm lidem nám zazlí, protože je to pravda, bylo tady spousta organizací, které vyletěly a skončily, ale tohle to my rozhodně neplánujeme, protože máme nějaký několikaletý plán, první rok dominovat Českou republiku, druhý rok se výrazně prosadit v Evropě a třetí rok být už vlastně tou světově známou značkou a kompetit s těma nejlepšíma. Prostě já doufám, že jednou, řekněme nějaký třeba Katovice, řekněme v necovidovém světě, že budou prostě jako skandovat tamhle jako Entropic, že jo, a třeba i zvedne se tam ten pohár. To je prostě jako ultimátní cíl toho, co se jako e-sportový tým dá dokázat. A ono je to jedno, jestli potom je to skandující hala v Brně na MČR, v Katovicích nebo na světovém šampionátu v Koreji. Všechno je krásný. Tohle je můj osobní cíl a jelikož je tak jako velký, a je za ním hrozně moc let před náma. Katovice budou skandovat Entropic a já to tam dotáhnu, no. Takže tak. Entropic jedným slovom... Či kokos, no. Entropic jedným slovom je pre mňa motivácia. Entropic jedním slovem je chaosopořádek. Jedným slovom Entropic popísať nejde. Super lidé. Co pro mě znamená Entropic? Vášeň. Pro mě Entropic je zábava. Popiš Entropic jedním slovem, bych řekl, že cesta. Entropic pro mě znamená fenomén. Entropic pro mě znamená profesionalita. Entropic bych nazvala jedním slovem zmatek. Jednoznačně. Entropic pro mě znamená příležitost. Nespavost. To je pro mě Entropic. Entropic pro mě znamená spolupráce. Budoucnost. Rodina.